having a knight, you are having a mount, and you are having a cavalier. The Gypsy Woodplayers je anglický divadelní spolek, který už skoro 60 let působí na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. Stejně jako každý rok si i letos připravují představení pro veřejnost. Tento semestr budeme hrát komedii plnou omylou od Williama Shakespearea, po anglicky v originále se volá The Comedy of Errors. Spolek připravuje inscenaci v originálním jazyce i původní podobě. Jedinými změnami je přidání nových postav a zjednodušení shakespearovské řeči. Divadelní přípravy jsou již v plném proudu. Studenti se schází každý týden v prostorách Filozofické fakulty, aby podali co nejlepší herecké výkony a diváci si mohli odnést co nejintenzivnější divadelní zážitky. Hra bude v žánru komedie, tak myslím, že se všichni i náramně baví a doufáme, že se budou bavit i diváci. Po premiéře 28. listopadu se hra vrátí na Prkna už jen jednou, a to 5. prosince. Lístky si mohou lidé zarezervovat online na e-mailové adrese gypsywoodplayers@gmail.com nebo je zakoupit v prostorách Filozofické fakulty v budově D a G.